Zdravím všechny golmany, tady Tofy. Vítám vás v mém World Pro Goalie Academy studiu zde ve Kbelích. Detailní pohled na to, co všechno toto studio skrývá, si necháme na příště. Tohleto video slouží k tomu, abych vám představil, jaký bonusový program, jaký doplňkový program mají golmani, kteří mě navštíví. Tady vzadu můžete vidět takovou krásnou tabuli, kde mám top 10 účastníků challenge. Challenge jako taková se odehrává vždy každý měsíc. Nárok zúčastnit se challenge má každý, kdo navštíví moje tréninky. Obsah challenge je různý. Někdy jsme na blazeboardech, někdy jsme na spikeballu, možná použijeme i pingpongáče. Květnová challenge je na blazeboardech. Teď se pojďme podívat, v čem to vlastně spočívá. Každý účastník má 5 pokusů, jeden pokus trvá 30 vteřin. Za 30 vteřin musí dát co největší počet těch úderů. O co se vlastně hraje? Kdykoliv přijete na trénink, máte těch 5 pokusů, jak jsem říkal. V momentě, kdy na konci měsíce skončíte v top 3 lidech, tak na vás čekají zajímavé odměny. Odměny pro top 3 budou různé. Budou to nejspíše předměty od mých sponzorů nebo případně od Tofio jako takového. Do mé vůbec první challenge květnové, kdy jsem toto spustil, jsem si připravil pro vás odměny od mého sponzora Penko, který si pro vás připravil určitě krásné a chutné balíčky. Takto budu chtít zapojit i více sponzorů do mých pravidelných měsíčních challenge, abych pro vás připravil co největší a co nejpestřejší odměny, o které na mých trénincích můžete hrát. A to je ode mě všechno. Já vám děkuju strašně moc za vaši pozornost. Doufám, že vás toto video zaujalo. Pokud ano, budu rád, když si se mnou vyzkoušíte trénink tady ve studiu ve Kbelích. Vyzkoušíte si tyto krásné blazeboardy, květnové challenge a zabojujete tak o sponzorské dary od mého partnera Penko. Děkuju moc, mějte se krásně. Tschüss.